Dobrý den, milí diváci. Na dnešní setkání s realitou jsem si vybral jako téma vás. Myslím vás, kteří uvažujete sami o sobě a o svém vztahu k naší zemi, a také o politice a o nás, realistech. Obrací se na nás hodně lidí. Mnozí z nich chtějí být našimi členy a mě to těší a také mi to dělá další vrázky, ačkoliv jich mám již tak dost. Hned vám řeknu proč. Většina píše o tom, že jsme oslovili novou vizí a realistickým kodexem. Realistický kodex je zcela novým přístupem k politice. Je nový tím, že zavazuje politiky v naší straně pracovat podle přesně definovaných metodických principů. Ale o tom si popovídáme někdy jindy. Dnes s vámi chci mluvit o tom, že realistický kodex nás zavazuje ke službě národu. Víte, posledních 25 let se politici mnoha politických stran zcela veřejně označovali za podnikatele v politice. To byla bohužel naprostá pravda, která zdiskreditovala jak politiku, tak i politiky. Z hlediska občana se v politice stalo uplácení normou a rozkrádání viditelnou, ale nepostižitelnou praxí. To je pro realisty nepřijatelné. A také proto jsme nejprve zveřejnili svůj kodex chování. A teprve potom hledáme své členy. Kodex je a bude závazný. Kdo jej bude porušovat, nemůže být naším členem. Prosím všechny zájemce o členství, ať si ho přečtou raději dvakrát, než vyplní přihlášku. A konečně je nutné říci, co od našich členů očekáváme a co jim nabízíme. V první fázi především dřinu. Realisté jsou doslova politický start-up, do kterého musíme všichni investovat čas, energii a vědomosti. Proto hledáme jen takové lidi, kteří se nebojí pracovat pro tým a pro kolektivní úspěch. Bude trvat dlouho, než se vaše investice zúročí. Realisté nejsou rychlým výtahem do politiky. Každý z nás musí nejprve jasně ukázat, co v něm skutečně je a co je připraven obětovat pro tým. Nechci nikoho odrazovat, ale jestli nemáte čas a chuť něco opravdu dělat, říkám tomu myslet a pracovat každý den s cílem zlepšit svět, bude lepší být jen sympatiza. I to je dobré a potřebné. Nakonec ještě pár slov k ambicím podnikatelů, kteří si možná slibují od politiky výhody pro svůj biznis. Politika a podnikání je provázaný mechanismus, stejně jako třeba politika a média. Podnikatel, který ví, co je špatně a chce to změnit, může svou politickou prací v naší straně k této změně přispět. Pomůže mu to a s ním to pomůže i všem ostatním. To je dobře a samozřejmě v pořádku. Chceli ale výhody jiného druhu, bude pro něj podle mne lepší členství v jiné straně. Myslím, že mi my dobře rozumíte a nemusím vysvětlovat, co tím myslím. Každý ví, o čem se tu bavíme, že? Proto prosím ještě jednou zvažte, zda jsou realisté ta správná strana pro vás. A vy klasika, čekají vás jen krev, pot a slzy. Teprve poté radost z dobře odvedené práce a volebního úspěchu. A teď už se konečně obracím na ty z vás, kteří se mých slov nezalekli a kteří se vším, co jsem právě řekl, souhlasí. Vy to opravdu myslíte vážně. To znamená, že my potřebujeme vás a vy potřebujete nás. Cítíte to tak? Pak jste realisté. A já vás vítám na palubě.